Nejlepším hráčem playoff Tip Sport Extraligy a cenu Václava Paciny získává Ondřej Kacetl, HC Oceláři Třinec. V boji o Masarykův pohár znovu prokázal, že je právem označován za fantoma playoff. Maskovaný muž v kristových letech uzmul se začátkem dubna post třinecké jedničky a pomohl týmu k postupu přes pražskou Spartu a následně i k finálovému skalpu favorizovaných Pardubic. Sobotka, Řepík a Kacetl! Vytáhl neskutečný zákrok. Nejlepší hráč playoff Tip Sport Extraligy. Ondřej Kacetl, HC Oceláři Třinec. Tak Ondřej, gratuluju. Zasloužená. Tak zasloužená. Ondro, Daniel Voženílek, který tuto cenu vyhrál loni, nám prozradil, že kdo chce vlastně tu cenu vyhrát, tak musí bydlet v jedné uličce. Pět let po sobě vlastně, v Třinci. Kde bydlíte? Tak už třetím rokem bydlíme v té stejné ulici, takže to funguje. Takže přichází tam další lidi, letos to bude Bohuš Jank, tak uvidíme, jak na to naváže. Tak přeji hodně štěstí. Moc krát děkujeme. Ondro, já když jsem před malou chvíli viděla ten medailonek, tak mi došlo, že vy vlastně nikdy neslyšíte toho komentátora, jak křičí značením vaše jméno. Díváte se na to ex post? Abych řekl pravdu, někdy jo. Někdy, když se to takhle povede, nebo něco spíš mě tam zajímá, jak to šlo vyřešit jinak, tak se na to podívám potom ještě jednou. Vy jste přitom v základní části extraligy brankářskou dvojkou a v playoff zase jedničkou. To je nějaká speciální třinecká taktika? Tak já, když jsem v Třinci 4 roky, tak to tak vychází, tak asi jo, asi to budeme pokračovat. Do příští sezóny je to takhle pěkně nalajnováno, trenér o tom ví, vy o tom víte. No už tam jsou, ze mě se dělají srandy, že stačí, abych podepsal březnu smlouvu, že to stačí. A vlastně, jak jsem byl zraněný na začátku sezóny, tak si dělali za mě kluci všichni srandu, že v pohodě. Udělali si ještě druhý rameno, do března je času dost. No, tak vidíte, můžete si vzít takovou další dovolenou a pak zase slíznete smetánku pěkně. Když to takhle krásně vyjde, proč ne? Každopádně vám gratulujeme za vaše výkony. Moc krát děkujeme. Ondřej Kacetl. No, gratulace.